A pojďme se nyní společně podívat na to, jak fungují cookies. Už jsme se podívali na to, jak fungují session, a teď si dáme tu druhou věc, což budou cookies. Jak jsem říkal, ty pro nás nejsou zas tak důležité v tento moment, ale je dobrý se podívat, jak vlastně fungují. To znamená, my jsme říkali, že cookies jsou textové soubory, malé textové soubory, které v sobě nesou nějaké malinkaté informace a ty se vám ukládají do prohlížeče. To znamená, když navštívíte nějakou stránku, tak je velká pravděpodobnost, že si uloží do vašeho prohlížeče právě cookies. Navštívíte například nějaký e-shop, ten si uloží do vašeho prohlížeče cookies, hele, to je tenhle ten prohlížeč, a když přijdete příště, tak už ví, že jste to vy, že jste tam byli minule, může si k vám přihradit nějaké informace, jako co jste tam dělali, respektive jaké informace nebo jaké produkty jste prohlíželi, nabídnout vám je znova a tak dále a tak dále. Takže, když se budete chtít zabývat cookies jako takovými, tak kde cookies najdete? Když máte prohlížeč, tak třeba v Chromu tadyhle kliknete, dáte, kde máme nastavení. Tady v nastavení si dáme ochrana soukromí a zabezpečení. Tady máte soubory cookies z třetích stran. Tady si dáte, kde to máme, zobrazit veškerá data webu a oprávnění. Klik. A tadyhle vidíte, že máme cookies. Ano, já jich teď tady mám mý, protože jsem se tady před chvílí promazával, takže když si to promažete, tak vás to třeba odhlásí z vašeho Google účtu a podobně, protože i to funguje skrz cookies. To znamená, že když si vezmete, já teď dám vymazat všechna data, nebo takhle, když tak nebudu vymazávat dobře všechna data, abych zůstal přihlášený, ale můžete si u jakýchkoliv z nich vymazat právě ty údaje o cookies. To znamená, všimněte si, že když teď tady půjdeme třeba na alza.cz, ale jsme přišli na Alzu, refreshnu to a vidíte, kolik těch cookies najednou přibylo, jo, úplně neskutečný. Takže tady vidíte Alzu, jo, a přibyly jako i další, takže takhle to vlastně funguje, jo, postupně se vlastně k vám ukládají ty informace o tom, že tady třeba Alza si uložila, vidíte, tři soubory, velikost, velice malinká, takže nic velkýho. No a tady máte popřípadě nějaké další informace, ale těch informací tady zase tolik nebejvá. Dobrý, takže takhle vlastně fungují cookies, jenom abychom viděli, prostě ukládají se do prohlížeče. No a vy s tímhletím taky můžete nějakým způsobem pracovat, to znamená ukládat lidem do prohlížeče svoje vlastní cookies. Takže kvůli identifikaci hlavně. Takže půjdeme sem do naší složky Učíme se. Tyhle ty session, vy si je tam nechte, já si když tak smáznu, jenom aby nás to tady nepletlo. Jak říkám, vy si je tam klidně nechte a dáme si new a dáme si, já si dám start HTML a tady si udělám jenom prostě takovou provizorní HTML stránku. A tohle to start HTML, tady si dám takhle H1, napíšu si cookies a tady si na ní vlezu. Takže potřebuju, já jsem si ten projekt přejmenovával, předtím jsem to jmenoval www2 databáze, který jsem si ho přejmenoval na něco, to trošku dalo větší smysl, tak jsem si to přejmenoval na škola projekt, takže mám škola projekt, to jméno Učíme se a teď vlezu do start HTML. Jo, musíte prostě napsat tu cestu. OK, mám tady cookies, fajn. Takže teď, co bychom udělali? Pojďte si tady, dáme Učíme se, založíme si nový soubor, bude se jmenovat nastavení cookies PHP. Takže nastavení cookies PHP, to jsem nechtěl, ano, nastavení cookies PHP. A já tady na tu stránku si tadyhle přidám odkaz, to znamená dám si Ačko a řeknu jenom, že to bude směřovat na nastavení cookies. Tady si dám nastavení cookies. OK, tady jsem chtěl, Ctrl F5, máme, dobrý. Takže když na to kliknu, tak se dostanu sem. A tady bych chtěl, aby mi to do prohlížeče, nebo aby mi to prostě nastavilo nějaké cookies. Takže máme set cookie a vždycky to cookie nějak má nějaký jako identifikátor, nebo respektive takhle, má nějaký název a potom hodnotu. To znamená, že ji dám třeba superhero, jo, tady vymýšlím, Captain America, třeba. Jo, tak tohle to
je teď příkaz na nastavení cookies, že se nastaví cookies s názvem Superhero a hodnota je Captain America. Takže může to být třeba nějaký identifikátor a tady bude nějaký čístíčko, nějaký identifikátor, který bude identifikovat váš prohlížeč a tak dále. Já jsem si vybral něco takového. Tak. A teď pojďme se podívat, jestli to opravdu funguje. To znamená, a teď půjdu, dám tady nastavení cookies, klik, teď se dostanu na prázdnou stránku, kde víte, na této stránce nic není. Ale mělo by se mi nastavit cookies Superhero Captain America. Takže pojďme se podívat, jestli je tomu skutečně tak. Dám si pravý tlačítko prozkoumat a tady si dáme application. Trošku zvětším. Tady si dáme cookies, rozklikneme, bum. A tady vidím, že se mi opravdu nastavili do prohlížeče cookies Superhero Captain America. Z localhostu, pás, škola, projekt, učíme se. OK, takže vidíme, že opravdu se nám do prohlížeče nastavili. Dobrá, takže to je první věc. Potom pojďme si rovnou udělat i to načtení, nebo respektive vypsání cookies, takže já si dám zase učíme se, nový file. A tady bude vypsání cookies PHP. Takže mám vypsání cookies PHP a zase si tady uděláme, asi dám br jako break, ať je to na novém řádku. A pod to si dám zase Ačko a bude to na vypsání cookies PHP. Na tady vypsání cookies. Takže jakmile přijdeme tady na tu stránku, kliknu, tak se dostanu sem a tady bych jenom chtěl ty cookies vypsat. Ať se přesvědčíme, že opravdu je tam to, co jsme tam nastavili. Takže zase super globální proměna cookie. No a teď schválně, jestli nám to bude fungovat. Takže teď, když kliknu na nastavení cookies, tak by se mi nastavili zase tyhle ty cookies, to už máme udělaný. OK. A teď, když dám vypsání cookies, tak vidíte cookies superhero a má v sobě string o 14 písmenkách Captain America. OK. Dobře, vidíme, že nám to evidentně funguje. Takže tímto způsobem se nastavují cookies a potom se taky můžou vypsat, načíst a můžete se s tím potom už dělat cokoliv, co chcete.